Tak, Regínko, otoč se. Hodná, stop a proti. A stop, hodná. A myslíte, že Regínka podá taky pacinku? Jo. Šikulka a druhou pacinku. Šikulka. No, a můžeme si s Regínkou zkusit třeba ještě zadupat. Regín, dělej dupinky. Dupy, pořádně. Druhou. Dupy, dupy. Pořádně to udělej. No, dupy, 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 tuhle. Dupy, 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 dupy. Hodná. Tak, ale pojď sem za mnou, za mnou. Tak. Pojď, pojď sem, pojď sem. Tak, hodná je. Hodná, tak. A otoč se, otočit reky. Rekinko, pojď sem. Sem. Tak, a proti, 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 ne, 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 tak, tak, a udělej proti, proti, halo, proti, Regino, jdej, proti, šup, hodná je, a osmička, tak, a dopředu, Reginko, osmička, hodná, a dokola, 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 dokola. A tady prolez. Reginko, prolez. Hodná. Hodná je. A dokola. Dokola. Otočit, otoč se. Hodná je. A pojď ještě dokola. Udělej stojka. Stojka, šup. Stojka. No, udělej, udělej. Udělej stojka. Ne. Tak, a udělej stojka. Regino. Stojka a tancuj. No, udělej. Reginko. Udělej stojka. Tak. Verde. Hodná. Tak. No. Vidíme, že Reginka hopky nahoru. Tak. Chtěla jsem vám říci jen. Pokaždé na dětský den, ke spokojenosti vaší, i když je to třeba v Aši, je potřeba pozvat kozy, pak vás program neomrzí. A všimněte si, jak Reginka tam šikovně zakomponovala i vzkaz pro pořadatele. Tak, Regi, pojď dolů, hodná je. Kdybyste, když se podíváte vzniku, tak ona nezakousla králíka, ale papala řepu, ale po té bílé srsti nejde moc dobře. Tak, Reky, pojď. Tak. Ty jo, na auto. No, a vidíme, že Elenka vyskočila na auto jako nic. A zeptám se, učí někdo pejska?